Takže zdravím vás opět Speedy, vítejte u mého dalšího vydání ze série Otravný pomeranč. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, tak mějte like a odběr. Pokud ne, tak mějte dislike, mě to vadí nebude. Pokud nechcete přijít o mé další vydání ze série Otravný pomeranč, tak vedle odběru máte malý takový zvoneček. Když na něj klikne, tak mějte o mé další vydání ze série Otravný pomeranč. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit a pokud ano, tak tady mějte like a odběr. Neříkejte nic. Jste v pohodě? Já ho mám na křilo. Hrozně to svrbí! Pistácie, hej! Pistácie, hej! Tady! My jsme pistácie, jasný? No, a kdo jste? Jsme knírácie. Klid, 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 kámo. Nic se neděje. Máš nad pusou housenku a má kámoše! To nejsou žádné housenky, ale kníry. Ne, to jsou housenky! Housenky pistáciové! Nic takovýho neexistuje! Jo, že jo, Hruško! Říkal tu někdo housenky pistáciové? Říkal, že by sombréra byly lepší. Já vím. Pistácie, skončili jste! Hele, naposledy, nejsme pistácie. Jo, pistácie jsou výteční. Přesně. My nejsme. Ne. Protože jsme knírácie. Takže jsme úplně něco jiného. Jo, jo. Tak jo, stejně jste vořech proti. Hele, udívej, kámo, kdybychom byli chutní pistácie, doplatili bychom na to. V pohodě, borci, my vás nesníme. Jasně, že ne, protože nejsme pistácie. Ale no tak, skořápka, zelený jadírko, ten obří pytel s nápisem pistácie. Knírácie. Je tu nějaký vedro, začínám posmrkávat. Sklapni, Barry. Bez toho roští nad pusou byste vypadali líp. Už vím, seženu vám křovinořez. Řešení téhle záhady máte přímo pod nosem. Oni nemají nosy. Seš jabko. Dámy knírácie, koněc filma. Mějte se tu pěkně, my padáme. To nic, kluci, jen alergie. A, Barry. Co pak je? Páni, hladké oholení. Snažíš se nás zabít? To je tak těžký nosit knír? No vemte mi to někdo zpátky, prosím. Já vám to říkal, že by sombréra byly lepší. Ne, ne. To ne, jsem nahej. To je nechutné. Nedívejte se. Ty jo, chudáci pistáci, úplně se mi loupli. Chudák Barry, měl jsem ho nechat v tom pytli. Ty jo, je mi líto tvých přátel. Jo, málem jsem puknul smíchy. No jo, to je cena, kterou platíme za to, že jsme tak dobrý. Každej si tě chce dát. Nebezpečí číhá všude. Chvilku je všechno v pohodě a najednou se objeví obří ruka a rozmáčkne tě. A kdo ví, příště by to mohla být... Housenka pistáciová! Ten byl dobrý, pomeranči. To nebyl vtip! Housenka pistáciová! Ne! Fuj, já nesnáším, když se někdo neholí. Jo, hej, už vím. Víš, proč kuře přešlo silnici? Netuším, proč? Udělat při tyho vejce závitek. Klamy jako o mě. Zroumaný závitek. Hej, co se to děje? Kamkoliv odešel, ovoce ho nenásleduj. Co? No aspoň na pár hodin. Páni, ty jsi mluvící? Tento nonc? Ne, to nejsem. Jo, seš, právě teď mluvíš? Ne, to jsem nemyslel. Hej, tento nonc si, vypadáš jako tulící pán. Co? Jo, jako tulipán. To je tak, ne, jsem koláček štěstí. Koláček štěstí, můžu si s tebou zatočit? Nejsem kolo štěstí. Předpovídám, co se stane. Fakt, přišli mi z dlaně budoucnost. Ale ty nemáš dlaně. A, tak si neplácnem.
No, a co se stane teď? Co myslíš? Předpovíš mi budoucnost! No, tak to nefunguje. Hej, hej, co teď řeknu? To já nevím! Chyba! Chtěl jsem říct! Sklapni! No, a co řeknu teď? Jsi pitomec! Ne, chtěl jsem říct! Ne. Jasně, chápu, hlavně přestaň. Hej, hej, znáš se se sušenkou štěstí? Sušenkou štěstí? Kdo to má být? Tebe přeříznou vejpůl a tebe rozmačká kovadlina a tebe sežerou octomilky. No, není moc oblíbená! Ale neboj, za chvíli bude na kousky. Dovolte? Pani, takhle se to s ní nenatáhne! Hele, co to je? O, štěstíčko. Pani, nemělo být větší! Hej, co píšou? Palec? To nedává žádný smysl. Ale co pak? Nedáš palec nahoru? Divný. Asi byla zkažena. Ne, určitě to byla sušenka. Sklapni. Hele, nemáš náhodou šířit štěstí? Tak vážně. Už nedutej, je ti to jasný? Hej, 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 pane koláčku štěstí. Co je? Palec. Au, rozdál se. Au. Už vím, proč nikdy nebrat stopaře. Au, tohle vážně bolí. Páni, ty pořád žiješ, žabko. Jo, jen sedřená slupka, to bude dobrý. Hele, co to je? No, štěstíčko. Jo, a co říká? Nuž. Co ti myslí? Pomeranči, to je nechutný. Zakryj si pusu, když kýcháš. Ale jak? Nemám ruce. To jako myslíte vážně? Tady se mám fotit? No to mě podrž. To je ta nejkrásnější ženská, jakou jsem ty viděl. Tahle kuchyň je děsná díra. Magazín Playfruit vyhledává schválně průměrný kuchyně pro pocit, že je v něm ovoce odvedle. Hlavně, ať už to máme za sebou, Richarde. Počkat, kde jsou mé šaty? Co? Myslíte tohle? No, myslel jsem, že to jsou kapesníky. Asi je nebudete chtít zpátky, co? Tak nechutné, všechny mé šaty jsou zničené. No sakryš, to asi budete muset fotit naha. Nejsem takový typ modelky, brouku. Ve smlouvě tenhle typ focení nemám a uráží mě, že si o mě myslíš, že bych takhle klesla. V pohodě, zlato, budeme prostě improvizovat. Zkusíme tu najít něco, co by se dalo použít. No jo, třeba tenhle srandovní knír? Nedám na sebe žádný srandovní knír. Víš ty vůbec, kdo já jsem? Ty nejsi John Malkovich. Toho jsem chtěl vždycky potkat. Nejsem žádný Malkovich, ale Brambora žhava. Nejžhavější modelka na světě. A toto je nejdůležitější focení mé kariéry, tak přestaň s vtípkama a sežeň mi nějaký oblečení. Helena, můžu ti půjčit svoje tričko? A až mi ho vrátíš, tak už ho nikdy nevyperu. No s tím by se dalo něco dělat. Jo! Je krásná i talentovaná. Já se snad nadšením pozvracím. Už se grefrujte, to ne! Nic neslibuju! Ať je to za námi, Richarde. Jo, dobrý, super, vydrž. Má to energii a z druhé strany, teď divoce, jako ty křice. A ztratila si mládě v džungli, snažíš se ho najít. Jseš naštvaná, jo, teď máš strach. Možná je tam někde Slenderman, nebo já nevím co. Teď jsi naštvaná, ukaž stek, předveď se mi, jo. A teď budeš týpek s knírem. Vyveďte někdo toho pomeranče, kazí mi záběr. Hele! Nemluv na mě. Vyhoď toho někdo. Hned to bude! Jú, to světlo vážně zhasne, když se zavřou dveře! Pokračuj, Richarde. Buď sexy, ukaž, jak seš sexy, seš blázen, jako ve Cvokhausu. Okolo jsou samý polstrovaný místnosti, pro každýho jedna. A teď jsi ohromená, neskutečnou velikostí vesmíru. Jsem Jiří Grigar, pojďme si povídat o kosmu. No a teď si... Teď jsem otrávená. Ajaj, hej, pustíte mě někdo ven, jsem v uzavřeným prostoru a udělal jsem fatální chybu. Fajn, puste ho, fotky už máme hotový.
Díky moc! Můj život mi probíhal před neexistujícími nozdrami! Jo, paní Bramboro, chcete doplněk? Mám tady amišskej plnovous přímo pro vás! Kolikrát ti to mám opakovat? Nemluv na mě, jsem příliš... Žhavý! Jo, jsem příliš žhava. Tak si to nech projít tím svým malým hlavotělem. Ne, žhavý! Co? Bramburko! Vždycky tě budu milovat! Dobře, trochu opečená, ale to bude dobrý. Bramburko, pozor, nůž! Nože jsou v pohodě. Plastiky mám pravidelně. Au! Jediný, co by mě teď vadilo, je... Smetana? Ne! Fakt, tebe vážně děsí smetana! Víš ty, kolik je ve smetaně tuku? Ne, sýr ne, slanina. Sundejte ji ze mě pryč! Tohle je strašný! Ani mi neříkej, víte vy, co jsem si uvědomil? Zapomněl jsem do foťáku vložit film? Tohle focení byla absolutní ztráta času. No, ledaže! Fajn, jakže se to říká, kdo chce s vlky žíti. Jo, jsem sexy, teď jsem ohromnej, teď jsem otravnej, teď jsem pomeraň! Páni, víš ty co? Překvapuje mě to, fakt že jo? Tohle focení jde nakonec líp, než jsem čekal. Jo, opravdě, jsem tak překvapený, že... Takže doufám, dámy a pánové, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak mějte like a odběr, pokud ne, tak mějte dislike, mě to vadí nebude. Pokud nechcete přijít o mé další vydání ze série Otravný pomeranč, vedle odběru máte malinkatý zvoneček, když na něho kliknete, tak nepřijete o mé další vydání ze série Otravný pomeranč. Takže já Speedy se s vámi tedy loučí a uvidíme se příště, zatím čus.